Já bych řekl, že kozy jsou jako karty ve zlatě prostě. Nejsou potřeba, ale je krásné je mít. Hrdin toho neznám, no tak to je úplně normální, on má pořád ban. Myslím si, že můžu čekat, co chci, jako. Tak, pojď, vole. Backstep into prep, vole, into ship, vole, into Edwin, vole, tak do hajzlu. Tam nemá nic, ty jo. Nemáš vůbec šanci, bratře. Well. A ne, teda obecně pravda jedna věc, a to je to, že je strašně ne! Proč? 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 Proč ta sova? OK. Ale pořád tam může být ještě, jo, takže je to 1:17. A pak 1:16. Tak, pojď. Nope. Tak, ještě máme víc šancí, takže knihař. Ne, nope. Takže knihař. Ne, takže tap. Je to tam. Dámy a pánové, bývalý kapitán týmu Soba Intel a ještě stále aktuální mistr světa vám ukazuje, jak se hraje tenhle ten poměrně jednoduchý balík. Čau Abio, nová expanse, no? Šetři peníze, šetři goldy, šetři lováče a pak to nahází do virtuálních karet. Science. Science! Ta elfka, ta drenájka vypadá, jak kdyby se chystala na nějaký gangbang s těma raptorama. Můj face, když jdu do zoo. Asi ji tam položím, hele. Jsme jedna off, jo. Ježišmarja. Nejsme jedna off. Jsem píče. Extrémně unavený. Jo, a možná, že teda tím pádem má ještě... Ty vole! Další ze série extrémních top decků. To začalo být teda úplně tragický, jo? Máme tady třeba žalud... Bruh, look at this dude. Wait till you see the... Tohle vůbec tady co je za emote, ty vole. Jestli to je žalud ano, nebo žalud nic. Nebo něco takovýho. Teď fakt vůbec jako nemám tušení. Pak mi někdo řekl, že se u toho mám smát jako kokot, tak jsem... No. Udělal takovýhle ksicht k tomu. Takový takhle. Ah, look at the top of his head. No, takže asi tak. Ta fotka je. Oops. Ale je pravda, že jedna jediná věc, která na české scéně chybí, na české scéně chybí člověk, který by streamoval VIP sračky prostě. Nekuparu, Train Simulator, ty vole, My Best Friend, ty vole, čiky a tak jako jo. Takže tyhle ty všechny jakoby věci, no. Kdyby tady byl nějaký prostě týpek, který by si vzal ty vole dámský vlasy a měl by prostě ty vole cosplay kočičky, a streamoval by tady nějaký tyhle ty dating simulátory, tak to by podle mě byl ten jeden streamer, který tady chybí teďka aktuálně na té scéně. Neříkám, že bych se na to koukal, ale jenom říkám, že to je jedna věc, která tady chybí. Lidi, vítězství, jsem nadšenej,
je streamuje Vovka, mám tady 400 diváků. Všechny vás miluju. Kdybych mohl, tak vás všechny opíchám. Ale bohužel můj čas je striktně omezený. A tak se omezím na to, že vám to rád řeknu. Blady, ty tebe ne, ty jsi hnusnej, ale všechny ostatní jo. Jak moc jsem urazil veganku, když jsme šli na jídlo, já jsem si dal rybu. A ryby nemají city. Ryby jsou čuráci. Tvůj resup. Kámo, děkuji moc. Jak se tady dneska líbí. Ne! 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 Promiň, zlato, ale tohle fakt... To se fakt stalo teď! Celý hra jsme plný dvojsmyslů, ty vole. Vylízat, vyšmelit, ty vole, vylakošit, vyničit, vyndat na stůl, vyndat na bord, vzít do ruky. Mecha Jiraxxus! Vyplatí se ten bundle za 80 peků? No jasně, máš tam skin! Co bys jako chtěl za 80 euro, že jo? Nebo, jak napsal někdo na Redditu dneska, buď to si můžeš koupit Fallout 4, Civilizaci 6 a Zaklínače 3, anebo si koupíš Mecha Jiraxxe. Já bych řekl, že to je úplně jasný prostě. Není co řešit, že jo? Aktuální meta je extrémně, jak bych to řekl, už jako přebraná. Už je to takový prostě asi jako ty velé holky na střední. Ve většině případů už spali se všema, ale občas se najde nějaký jeden týpek, který tomu unikal. Basic boy. Ach, půjdeme v face a půjdeme po křivce. Jo, se to stále líbí tohleto. Já mám pocit, že tohleto Palagen neumí vyřešit ve druhém kole. Možná, že až znovu expanzí bude mít tu Ups. Ty vole. A možná, že znovu expanzí to půjde. Ale teďko to myslím, že ještě nejde. To zní jako dobrý plán, ty vole. Počkat, to hrajeme Mirror, jo? Ach jo. Já, přesně, žalud kopíruje Kripa, ty vole, je to vegan, má hezkou přítelkyni, ty vole, žije zdravě a dělá videa na YouTube, je to zmrt. Je to normální kopírák, zmrt, čurák a debil. Noni! A žalud. Hashtag žalud, ve. Hlavně Ráč má trošku jinou komunitu, on taky je pro gamer, že jo? Nebo jako pro gamer ve WoWku. Já jsem zase pro gamer v Hearthstone. Tasky jsou v čestě. Tady je nějaká česta. Myslíš v té čestě, co je na zpátek? Tak teď jsem teda úplně zmatený. Vím, že tady je potom ještě nějaký roleplay, to vím. Ale... Prostě tady podle tohoto videa, tak to je úplná sračka. A teďko najednou podle tohoto vysvětlení, tak je to prostě úplně strašně dobrý, ty vole. Je to tak těžký... To dá do toho videa, ty vole. Prosím, dej 3 damage do náhodného charakteru a opakuj to 12krát. Co to je u všech mrtvejch kurev za kartu? To tam jako dali prostě náhodní číslo. Za 5 many dej 36 damage, ty vole.